mamička, ktorá mala dievčatko. To nosilo sukničku červenú ako vlčí mak, kravátik červený ako vlčí mak a na hlave čepček červený ako vlčí mak. Dramaturgička a herečka, teda, vlastně iniciatorka a v jej hlave to vzniklo všetko, paní Věrka Kučerová. A já jsem nadšeně souhlasila, lebo samozřejmě, že naše děti, jako aj my, naša generácia tých už pokročilejších, starších, tak vždycky jsme tu mali teda Československou televizi a Československý rozhlas, takže jsme nemali problém, ale ještě aj naše děti, aj naše vnúčata jsou zvyknuté počúvať například v televizi české rozprávky alebo český dubbing, lenže české děti se už nestretávají so slovenčinou a už dlhé roky, čiže několik generací českých mladých lidí a dětí a mládeže už pomaly, no nemá to kde počuť tu slovenčinu, takže je to pre zbližovanie, opätovné zbližovanie a zbratávanie našich národov. Je to nesmierne dôležité. Toto je projekt dvojazyčnej československej knižky Rozprávok pre deti s dvomi CDčkami, ktoré sme spravili s Vierkou Kučerovou. A na festivale mám výstavu a teraz pred chvíľkou bola prezentácia knižky. Tento celý projekt, ako vznikol, tak vlastne sme ho urobili ako takí spolužiaci, pretože pán režisér Vlado Rusko to teda režíroval, Přemysl Kučera písal muziku, Miriam Pešková prekladala a ja som bola taká akoby autorka toho projektu a Alexandra Švolíková vlastne ilustrovala a všetci sme sa v jednom období v rozpetí od roku 1982 až 88 zišli na Pražskej akadémii muzických umení na divadelnej fakulte. Mě velice překvapilo, že ty děti mají přehled, když jsme se bavili a děti reagovali v podstatě i na ten slovensko-český slovník a na ty překlady, takže jsem byl velice milé překvapen, že ty děti jako ty češtině prostě rozumějí a i velice jako promptně a rychle reagovali prostě na situace, že hodně malujou, že dokonce hodně čtou, že maminky vyprávějí pohádky, tak z toho jsem byl moc milé překvapen. A to se všechno děje na tomto krásném festivale a v této krásné knižnici.